Ahoj, tak chci vás pozvat na další závod Brdského poháru, který se koná v neděli 1. dubna. Je to silniční závod z Rožmitálu do Březnice. Start je v Rožmitálu na fotbalovém hřišti a cíl je v Březnici na fotbalovém hřišti. Je to pěkná trasa, nejdřív je tam malý stoupání a pak je to tak nějak pořád po rovině, mírně z kopečka až do Březnice. Je to 10 km silniční závod. Dá se tam udělat třeba nějaký osobní rekord. Je to fakt pěkná trasa. Bude tam určitě hodně lidí jako minulý rok. Podívejte se klidně na moje video z minulého roku, který přidám tady na odkaz. No a uvidíme se tam na startu i v cíli určitě. Já se těším. Tak jo, přijďte se podívat nebo zafandit a odebírejte moje videa. Díky, ahoj.